Dobrý den. V tomhle videu vám v krátkosti ukážu, jak zprovoznit projekt. Jelikož mám MacBook a tedy i MacOS, tak byl problém se Solidity na MacOSu. Sice jsem pak našel i řešení, jak by to šlo vyřešit, ale z důvodu nějaké přenositelnosti programu a jednoduché konfiguraci na jakýmkoliv dalším operačním systému jsem se rozhodl použít Docker, takže Docker můžeme spustit pomocí tohoto příkazu, kde řekneme, aby se namapovaly porty, které definujeme v Docker Compose, zároveň, aby se to i vybuildilo, kdyby tam byla nějaká změna, a nastavíme entry point na tento shell, a BDA je název servisy, kterou chceme spustit. Tak, teď jsme v tomhle kontejnery a zároveň nám to na pozadí spustilo už náš blockchain, který využívá vlastně Ganache. To můžeme ověřit tak, že běží oba dva Docker kontejnery pomocí Docker PS. Vidíme, že jeden je náš Ganache blockchain a další je ten kontejner, ve kterém aktuálně jsme, a mapuje se zde port 300 na náš lokální 300. To je pro naší aplikaci. Teďka, co můžeme udělat, je, že můžeme deploynout náš smart kontrakt. Tohle nám vygeneruje novou kontrakt adresu, kterou dále umístíme do page.txt, do této proměnné. Dále, pokud chceme, můžeme otestovat funkčnost smart kontraktu pomocí npx truffle test. Všechny testy pro smart kontrakt se nachází ve složce test v souboru test.bda token.js. Na začátek jsem si zde definoval expect error, který zavolá naši funkci a bude očekávat, že nastane nějaká chyba. Tuto funkci dále využívám v testech. Dále zde definuji několik kontraktů. První, který testuje základní funkcionalitu ERC20 tokenu, dále těžbu, dále transfer našich tokenů mezi walletama. Na začátku každého testu inicializuju nový token, který se vlastně inicializuje před každým testem, to z důvodu, aby po každý smart kontrakt a všechny volity byly úplně nové, aby každý test mohl proběhnout vlastně v čistém prostředí. Například zde, kde se testuje těžba, tak se testuje, zda proběhne těžba v případě, že jsou splněny všechny podmínky. Dále se testuje, zda se vyskytne error v případě, že někdo chce vytěžit více, než je maximum. A maximum bylo nastaveno na 100 tokenů denně. A dále se testuje, zda proběhne těžba v pořádku v případě, že je konsensus a vícero adminů souhlasí s těžbou, která přesahuje Tmax pro určitého uživatele. Podobným způsobem je testován přenos tokenů, kde se opět testuje, zda proběhl přenos v pořádku, dále zda proběhl zde se testuje zákaz přenosu tokenů, a tedy pálení tokenů na adresu 0 limit, a dále poslední test testuje, zda je možné přenést více tokenů v případě, že to admin schválí. Nyní se můžeme podívat na náš smart kontrakt, který se nachází v contract BDA token sol.
Na začátek definuji kontrakt pro admina, který definuje rozhraní, jakým můžou být admini přidávání, případně odebírání, případně zda nějaký účet spadá pod adminovskou roli či nikoli, a také je zde rozhraní pro získání a zobrazení všech adminů. Dále je zde kontrakt, který dědí z našeho base kontraktu pro adminy. První typ účtu je teda admin mint. To jsou všichni admini, kteří můžou těžit. Opět je zde nějaké rozhraní jako get mint limit, kolik už daný účet denně vytěžil. Také se může zkontrolovat, zda už byla tato hodnota Tmax, což je ten těžební denní limit, přesažen či nikoli. A také se může zadat požadavek na novou těžbu. Dále je zde kontrakt pro admin restriction, který má omezení na transfer. Defaultní hodnota je specifikována v config BDA token config, kde definujeme název, symbol, kolik může být maximálně vytěženo. Zde máme Tmax, což je pro kolik maximálně může být vytěženo, a stejně tak je nastaven, kolik se může maximálně poslat. Takže s těmito hodnoty je tento kontrakt dále zde inicializován. Tedy tahle proměna bude mít hodnotu 100. Zde je nadefinovaná struktura transfer amount, který se používá zde a slouží pro uchovávání, kolik který účet už denně přenesl. Dále je zde funkce pro získání informací, kolik bylo přeposláno, jaký je limit, zda některý účet už má denní limit navýšen, či se musí řídit pravidlem defaultního transfer limitu. Dále je zde funkce pro schválení navýšení a dále je zde funkce pro nový požadavek na přenos tokenu. Dále je zde už samotná modifikovaná verze ERC20 tokenu. Na začátek se inicializují ty dva kontrakty pro ovládání nějakého access control, tedy admin mint a admin restriction. Dále jsou zde nadefinovány modifiers, který omezují přístup neoprávněným uživatelům k některému rozhraní našeho kontraktu. Je zde modifikovaná funkce mint, která umožňuje těžit vícero uživatelům různé množství tokenů. Je zde zkontrolován cap, zda náhodou nedošlo k maximu, a v případě, že ne, tak se provede těžba. Už ze zděděné funkce mint z ERC20 tokenu. Dále je zde nadefinovaná funkce transfer, která umožňuje transfer. Dále sign mint a další funkce, které umožňují dále interagovat s kontraktmi definovanými výše jako admin restriction, admin mint a samotným kontraktem admin. To jsou tyhle metody uvedené níže. Nyní ověříme, zda jsou nainstalované všechny potřebné package pro naši frontend aplikaci a spustíme náš development server pomocí npm run dev. K naší aplikaci tedy můžeme přistoupit na localhost port 300 a
a můžeme se koneknout k naší Ethereum Wallet v případě, že máme nainstalovaný Metamask extension. Já už mám skopírované heslo, takže ho tady jenom vložím, dám unlock a zde nám to ukazuje adresu, jaký tam máme balans v Ethereích, jaký je aktuální balans v našich smart ERC20 tokenech, v našem smart kontraktu, kolik jsme dnes vytěžili, jaký je náš limit, kolik můžeme maximálně vytěžit a kolik můžeme maximálně poslat a jakou má náš účet adminovskou roli. Vidíme, že je to admin mint, takže může schvalovat těžbu dalším uživatelům v případě, pokud by někdo potřeboval navýšit těžbu, těžební limit za den. To by k tomuto projektu bylo všechno. Z důvodu časového vytížení už jsem neimplementoval rozšíření decentralizované aplikace, například funkcionalitu pro těžbu nebo odeslání tokenů, nebo schvalování těžby vícero tokenů, nebo schvalování většího transfer limitu. Takže první část projektu byla splněna na 100%, byly implementovány všechny požadované části pro smart contract a druhá část podporuje zobrazování wallet, její aktuální stav, nicméně už nedovoluje interagovat se smart contractem. Takže tolik k projektu. Přeji vám krásný den a mějte se pěkně. Naschledanou.